Od začátku dubna provádí technické služby Kralup nad Vltavou blokové čištění města. Jedny z prvních vyčištěných ulic byly Čechova ulice, Vrchlického, Třebíského, Za školou, Okrajová a další. Kvůli velkému množství zaparkovaných vozů se ulice Čechova čistí na poloviny. Nejdříve jedna strana a další den druhá, což ocení zejména řidiči, protože by jinak neměli kde parkovat. Blokové čištění města od zimní špíny a posypových materiálů zajišťuje zametací vůz společně s pracovníky technických služeb. Lidé dočistí ručně místa, která nezvládne vůz. Především zametají chodníky, sbírají odpadky v okolí komunikací a dočišťují, co je třeba. Uvidíte-li partu lidí v oranžových vestách, chovejte se prosím ohleduplně, hlavně řidiči. Všichni přece chceme mít město pěkně uklizené a čisté.